6. července 1415 došlo k upálení mistra Jana Husa. Tuto nesprávnou událost a všechny jeho myšlenky si dodnes připomínáme. Ve Velkých Bílovicích toto připomenutí navíc spojí s oslavou založení místního Sokola. Od něhož uplynulo již 110 let. Celou akci zahájil průvod, který vycházel od kulturního domu ve Velkých Bílovicích. Po průvodu na návštěvníky čekalo vystoupení několika zúčastněných sdružení. Na letošní akci se zúčastnili především Sokolové z Župy Slovácké, to znamená Hodonínsko a Břeclavsko. Pak nám přijeli Sokolové z Telnice, z Tišnova, ze slovenských Gajár a z Bratislavy. A také tady máme pár Sokolů z Kostelán u Kroměříže. To je ta panenka naše, česká barevná, jak voní květ. Jak byste člověku z mé generace, čili člověku, co vlastně nezažil Sokola, jak byste mu vysvětlil, co to ten Sokol vůbec je? Sokol je prostě organizací, která je prostě združuje mládež a vůbec i dospělí lidi. Združuje ke sportu, ke kulturním prostě podujatím různým a tak dále, jo? Aby mládež měla kam chodit, aby se prostě mohla cvičit a taky tak trošku vzdělávat. Všechny tyto sportovní složky můžou být v Sokole, jo, a taky v Sokole jsou, jo. Jsou to florbalisti, fotbalisti, košíková, jo, a tak všechny druhy sportu, jak jednotlivý, tak prostě kolektivní, prostě Sokol združuje. Kdybyste měla říct za vás nějakou nejvýznamnější myšlenku Sokola, tak co by to bylo za myšlenku? No tak já myslím, že především vlastenectví, což dneska už tak nějak se nenosí, že lidi si to neuvědomují, protože dlouho nebyla žádná válka. A jednak je to taky taková ta spolupráce, kamarádství, pomáhat si. A potom hlavně cvičení, že? Aby člověk si udržoval trošku pohyb a zdraví, tak je důležité cvičit. A jak to vidíte se Sokolem do budoucna? Bude to fungovat? No tak Sokol bude fungovat víceméně jako sporty, jo? Třeba florbal, fotbal, volejbal, ale taková ta opravdová sokolská myšlenka, ta se u těch mladých tak nějak vytrácí. Tenkrát Sokol prostě před válkou, před druhou světovou válkou, jo? To byly organizace na dědinách, na vesnicích prostě, to byl Sokol, Orel, Hasiči, jo? A tam se ta mládež jako združovala, to byl prostě ti lidé měli kam chodit, jo. Dneska už těch akcí máte spousty. Do toho Sokola po těch lidech, po těch mladých se co si chce, víte, a to už se těm mladým moc nechce, víte. Ale i tak si myslíte, že to bude pokračovat? Bude to pokračovat v takovým menším rozsahu, jak to je třeba dnes, jo. Tady v 47. roce tady bylo, tady tento areál za náma, ten byl plný cvičenců, jo. A v 48. roku byl sled, jo, šesokolský v Praze, a to byl nejvíce zastoupený sled v historii sokolstva. Tam vystoupilo přes 500 000 cvičenců a bylo tam víc jak 1 000 000 platících diváků. To už se nikdy nevrátí asi. Důležitost Sokola si uvědomuje i město Velké Bílovice a tak jeho aktivity podporuje. Ať už nákupem dresů pro nové sportovce, nebo různými finančními příspěvky, které jsou potřeba pro fungování. Jsme městu velmi zavázáni a vděční za to, že nás podporuje. Aktivity a významné myšlenky Sokola je potřeba připomínat i v dnešní době. Stejně důležité je nezapomínat na kázání mistra Jana Husa. Akce pořádaná ve Velkých Bílovicích je tak v tomto ohledu k nezaplacení.
Návštěvníci si navíc mohou dát klobásku, kafe a podívat se na krásná vystoupení členů Sokola.